Ten půjde. Dobrá. Tak. Tak, natáčím vám pár mých pastelek, co mám. Slibovala jsem tohle video už dlouho, tak vám ho natočím. Omlouvám se za tady hřev našich ptáků, co tady máme, ale jinak to nenatočím. Tak se předem omlouvám. Musíte to nějak se mnou vydržet, nebo s nima, se mnou snad to vydržíte, ale s nima. Takže první, co tady mám, mám tady polikolorky. Mám to takhle v pokouskách a v takovýmhle tom stojánku, nebo je to na nějaký příbory asi. Nebudu vám říkat, jako jak to tady, jaký jsou, nejsou, na to už je spousta videí, takže moje pastelky, první z tohoto videa, polikolorky. Já si to tady musím někam dávat ještě na stranu. No tak slyšíte tady toho našeho zvouna. Tiše! Pak tady mám pár kusovek. Lichtva fástek, jenom opravdu takhle pár barviček. Tak. Pak tady mám Creta Color Artist pastelky. Budete to mít i s hřevem. Vypadají takhle jako ve dřevě, vypadají moc dobře. Jsou to pleťový odstíny. Tak, no tak teď dneska teda tady bude zlobit jako blázen. Takže malej moment. Já to musím trošku usměrnit. Doufám, že to chvilku vydrží, protože jinak by tady řval celou dobu. Takže to jsou pleťový. Pak tady mám jako další. Už se mi to sype. Mám to tady takhle ve dvou, protože bych to do jedné nedala. A jsou to Stadler 72 kusů, ale teď si nemůžu vzpomenout, jak se úplně přesně jmenujou. Ale jsou to Stadlery, jsou takový suší tyhle. Jsou suší, ale jinak jako dobrý. Mám to tady takhle v gumičkách. Takže to jsou pastelky. Teď mi tady nějaký hupsly dolů. Jo. Dám se. Pak tady mám Clarando z Lidlu. ...36, myslím, že jich je. Takže mám tady takhle taky. To jsou vlastně všechno moje materiály pastelkový, co mám. Mám tady Progresa. Kterýma jsem čmárla asi možná jenom s modrou. Ale prostě musela jsem je mít, že jo. To je jasný. Další, co tady mám v penále. Tady mám Giotto Stelnovo, už takový hodně použitý. Mám tady
myslím, že 36 a 50, nebo 24, 50 plus tyhle ty tělové odstíny. To jsou další z mých pastelek. Už si žádný teda jako kupovat nemíním. Dneska jsem si teda ještě koupila jedny maličkatý, ale jinak si žádný kupovat nebudu. Tak, další tady mám takhle s takovýmhle pouzdře. Brutfunery. To 60. Tam, kde nejsou, tak tady teda to už je konec. Ale tam, kde nejsou, tak je někde mám asi tadyhle schovaný. Nebo schovaný na omalovánky. Teď jsem do vás klepla. Tak tu mám další. Pak tady mám mapetky. Tiše. To mám 36 a teď jsem si objednala 72. Pak tady mám prismakolorky, ale je to jenom krabička. Tady mám školní. Tak malý moment, já zase musím něco dát do zobáku, aby mlčel. Snad bude zase na chvilinku klid. Takže tady mám jenom takhle školní prismakolorky. Tady mám ještě někde zlatou danou takhle s bokem. Pak tady mám 50 kusovou sadu Cores Colores. A ještě tady mám vlastně... nevím kolik. Bych nekecala. 24 asi. Asi 24 takhle v hrníčku. Taky Cores Colores. A teď jsem si koupila teda tyhle ty pastelový k tomu, zrovna dneska. Tak, to bude, to je takhle všechno. Pak tady mám Derwent Drawing, 24 kony. S nima jsem teda ještě nemalovala. Furt se jich nějak bojím, že jsou měkký. Ale mám je tady teda. Další, co tady mám, Lyra Groove Slim. A tady mám pár lir. To znáte, tyhle ty pastelky, to jsou školní. A tady mám 3 liry Polycolor Rembrandt. Taká zelená. Zelená se vždycky hodí. Takže mám takhle staní v lirách. Další, co tady mám, tak tady mám Castle Arts a Please. Ty už jsou teda hodně jetý. Ty počítám, že si koupím další, až je dodělám. Mám už tady nějaký náhrady, jakoby Stadler, Liru.
polikolorku, další štádler. Mám je už i takhle v prodlužovači. Ty jsou skvělý, ty se mi líbějí. Takže to jsou Castle Arts, please. Pak tady mám další penál a tady v tom mám prismakolorky. Tomu to dlouho nevydrželo teda. Ale co už. Takhle trošku přizvednu. Tak prismakolorky. No. Tak. To mám 72, víc nepotřebuju, protože s větším počtem ani asi malovat nikdy nebudu. Takže zatím mi to stačí. To jsou prizmy. A tady mám. Progresa akvarelový. Ty akvarelový vám natočím zvlášť, ale tak, když už je mám tady takhle, tak Progresa. Pak tady mám pro kolory 24 plus nějaký navíc. Vám to tady takhle. Pro kolory. A pak tady to mám malý moment, nebo mě z ní trefí. Musela uplatit tím kusem housky. Včera byl tak ticho a dneska tady řve jak na lesy. A tady mám polychromosky. Taky si myslím, že tato řada, co mám, takže mi to taky stačí. Mám je kupovaný po kusech. Takže si myslím, že jako dostačující, hlavně zelený, teda, že jo, to jako je potřeba. Takové polychromosky. Tak. Já si tam dám jenom tyhle ty. Aby se mi to moc ne. Ty špičky nevlámaly. Tak. No a my se blížíme k cíli. Pak tady mám takový nějaký. Malý moment, já to vytáhnu. Nějaký takový zbytečky. Jakože tady mám trikoloru jednu. Polikolorku zlatou, ta je super. Pak tady mám jedno stabilo a někde mám ještě tady druhý stabilo. To jsem vždycky koupila jenom na zkoušku. Pak tady mám Mondelusku bílou. Ještě jednu. Progreso zlatý. Muppet Jungle. Muppet Apple Green. Pak jsem si koupila na zkoušku Albrecht Dürer Faber-Castell 2, myslím, 3. 3 takhle. Tak. Pak tady mám Lichfast ještě jednu. Pak tady mám Derwent rozmejvací 2.
musím to zkrátit, protože a ještě tady mám jednu mapetku, je tady. A drawing, dervent, dvě, zvlášť jsem si koupila nějaký dervent watercolor, ještě jednu zelenou a ondelus. A to by bylo tak všecko z mých pastelek, co mám, nemám jich hromady, no, jak se to vezme. Pro mě už to hromady jsou, ale tak jako nejsou, není jich tolika. A příště vám teda snad bez tohohle toho řevu, co tady teďko posloucháte, natočím video s rozmejvacíma potřebama, co mám. Děkuji moc za shlédnutí. Děkuji, naschle.